návrh. České sdružení dopravních pilotů CZ Alpa vítá včerejší prohlášení prezidenta Radomíra Lešáka, které pronesl na tiskové konferenci za přítomnosti ministra financí Eduarda Janoty a ministra dopravy Gustáva Slamečky. Návrh považujeme za uznání problémů ve společnosti a vstřícný krok k odblokování situace ČSA a piloti jsou připraveni o jeho detailech urychleně začít jednat. CZ Alpa vnímá návrh ze strany vedení jako dobrý signál, který může nastartovat zásadní obrat vedoucí k záchraně ČSA. V tuto chvíli můžeme jen konstatovat, že řešení pro jeho přijetí musí být přijatelné pro členskou základnu CZ Alpa a proto výsledky jednání by měly být známy před konáním mimořádné valné hromady dne 9. září 2009. Zástupci pilotů budou jednat tak, aby výsledek jednání mohl být doporučen členské základně ke schválení. V tuto chvíli je předčasné předjímat jakékoliv výsledky